Ahoj, ahoj, já tě zdravím u nového videa ze série Vlogmas, i když tohle zase nebude vlog. Dneska bych se ti chtěla říct o 10 mých nejoblíbenějších vánočních aktivitách. Než začnu povídat, tak ještě poprosím, aby si klikla na tlačítko odběr na mém kanále, protože mě tím podpoříš a já ti za to předem moc děkuji. Tak jdeme na to. První na mém seznamu jsou adventní trhy. Přijde mi, že to k tomu adventnímu času patří a že nás to dostane do takový hezký vánoční nálady. Ideálně tam potmě, ideálně když je sníh, což se v poslední roky moc nedaří, ale to nevadí. A úplně top je to, když tam ještě někde hoří nějaký oheň. Druhou mojí oblíbenou aktivitou je pečení cukroví. Fakt mě to baví. Mám to spojený úplně od dětství, dělali jsme to od malá s mamkou, s babičkou, se ségrou. Už je to teďka zase trošku jiný s dětma, ale i tak to máme moc ráda a taky potom moc ráda to cukroví jen. Jedna fakt top činností je zdobení vánočního strobečku. Přijde mi to, že jak se jakoby to stupňuje, to očekávání, to zrušení si Vánoc a tak, tak je to zase další krůček. Prostě když domů si přineseme ten stromeček poslední roky nebo co se zvadžel, tak si kupujeme živý stromeček, takže když ho koupíme, dáme ho domů do stojánku, což často bývá docela porod. A jak krásně voní a teďka je to fajn, když ještě se u toho sejdeme celá rodina, nebo i loni to bylo třeba, že teda manžel zdobil s dětma ten stromeček a já jsem u toho pekla cukroví, jak máme takhle spojený obývák s kuchyní. Takže to bylo takový, že jsme byli jako pospolu a bylo to moc pěkný. Další mou oblíbenou aktivitou je válení se u televize. Nevím, jestli se tím mám chlubit, ale přijde mi taky, že to prostě k těm Vánocům patří. Ráda koukám i na úplný blbosti, takový ty romantiky vánoční. A to je prostě pro mě ideál, jako fakt jenom vypnout, válet se, jíst toto cukroví, mít čaj, třeba zapálenou svíčku na radní věci. Tak to mám moc ráda. Ale ráda koukám teda i na nějaký pohádky, ne úplně na takový ty klasický český, tam mám snad nejradši Popelku, ale ráda koukám na Grinče, moc rádi máme s manželem Polární Express, Vánoční koledu a dětem docela ráda pouštím Sobí Kanika. Ale k tomu vánočnímu času mi patří i Harry Potter nebo třeba Bridget Jones a taky Sám doma. Další aktivitou vánoční, kterou ráda dělám, je popíjení svařáku. A ne úplně takhle u té televize, ale mám to spojený právě třeba s adventníma trhama nebo s rozsvícením vánočního stromečku. Není to, že by se, nedokážu si vás představit, i když ho vlastně teďka se to začíná představovat, že jsem si koupila takový ten už v krámu, jak prodává jakoby ten svařák, co se ohřeje doma, a že by se vlastně třeba mohla dát hrneček k televizi, kdyby jsem tady byla s manželem. Možná první krůček k alkoholismu vánočnímu. Ne, ale teďka jsem to fakt měla takový spojený se společností. Buď třeba když k nám na Mikuláše přijel děda s babičkou a právě se si udělal jako z jedné láhve vína společně svařák, nebo když jdeme někam takhle ven na ty adventní trhy a tak podobně. Takže svařák je prostě pro mě vánoční pití. Další, možná překvapivě oblíbenou vánoční aktivitou je úklid a výzdoba. Já to nemám tak, že bych prostě musela mít jakože napíglováno a vysmejčíno, ale vlastně se mi to líbí, že je to takový to chystání na ty Vánoce, že si to tady poklidíme, hezky nazdobíme a je to taková příprava na tu svátoční atmosféru. Přijde mi to prostě jako součást toho adventního času, těch příprav na Vánoce a dělá mi to radost si to tady dělat hezký a čistý. Další mou oblíbenou aktivitou je vánoční tvoření a to jak už dekorací, že třeba jsem se vytvářela adventní věnec nebo nějaký větvičky, třeba jakoby svázat a povisit na dveře nebo mě je nějak naaranžovat do váze a dát na to třeba světýlka a tak. Tak tohle to mám ráda, ale zároveň i tvoření třeba teďka s dětma, což je třeba vystřihování vloček nebo dělání řetězů z papíru a takovýhle podobné věci. Co taky pro mě neodmyslitelně patří k Vánocům a myslím si, že to vytváří kouzelnou atmosféru, jsou prskavky, ty mám moc ráda, musím je teda ještě koupit. Nevím, jestli máme nějaký starý zásoby, ale ještě jsem je nekupovala, takže je určitě dokoupím a myslím je třeba potom i na Silvestra, protože neděláme žádný rachejdle ohňostroje, náš věcek se toho bojí, takže jsem proti tomu. Ale prskavky máme moc ráda a taky jsme loni právě ve školce dostali takovej adventní kalendář pro děti,
takový různý aktivity, které právě můžou dělat děti s rodičema a bylo tam takový ty lodičky svíčkový ze skořápek od toho řechu, takže to si myslím, že jsme fakt loni, nebo po dlouhý době, že se to ani nepamatuju, jsem to dělala loni s dětma a určitě to letos budeme dělat znova. Je to taky hezký, je to takový kouzelný, jak se tam plujou po té vodě. Už se pomalu blížíme fakt, co se týče toho štědrýho večera a štědrýho dne. Jedna z aktivit, kterou jsem si oblíbila a co byla vlastně tradice z manželové rodiny, bylo chození do lesa na stromeček. Dřív to teda bylo tak, že tchán ještě s jedním kamarádem vzali děti a šli s nima do lesa, řekli tomu na stromeček, mě tam prostě vlastně jede stromeček, za který, nebo ještě je, prostě tam do dneška po 30 letech tam ten stromeček stojí a stále se k němu chodí, nosí se tam nějaký dobroutky pro zvířátka, ale každý se tam třeba přinese i mističku cukroví a kdo co pije, někdo třeba svařák, někdo s čaj s rumem. Někdo něco třeba nealko, protože třeba někdo i řídí a tak. Ale je to fajn, že vlastně teďka tam chodí teda ty původní tatínkové, chodí tam i ty jejich děti, když už jsou dospělí, i třeba teda kamarádka tam chodí s partnerem svým a se psem a my už tam chodíme taky jako rodina s dětma. Dřív to teda bylo tak, aby maminky měly doma čas na chystání, ale znaková, že je mi to jako líto, nebo prostě nechci tady být zavřená doma sama o štědrý den a připravovat to pro ty ostatní, ale prostě být sama a neúčastnit se tohle, protože je to moc hezký, že vlastně se jde i do toho lesa, když je sníh a co je na tom hrozně krásný, jak se tam všichni takhle sejdou a je tam taková pohoda vlastně u toho stromečku, jak se tam povídáme, po dlouhý době se vždycky vidíme, popřejeme si ty hezký svátky a tak, takže to mi přijde moc fajn. Potom moc ráda stavím a zapaluju andělský zvonění, mám to právě z dětství spojený, fakt vyloženě už s tím štědrým večerem, nebo vyloženě jako, myslím si, že jsme to dělali fakt jako na ten štědrý večer, maximálně hodně blízko těch Vánoc. A asi se na to prostě mi vážou ty vzpomínky z dětství a i když máme teda nový andělský zvonění, který jsme si před nějakýma rokama koupili s manželem, tak je to prostě pro mě kouzelný, jak to cinká a vlastně se docela o to tady perem, kdo to postaví, protože to i všichni rádi stavíme a je to moc hezký a dokresluje to úplně krásně tu atmosféru vánoční. A úplně poslední, co je na mém seznamu a už je vlastně po tom štědrým dnu, je 25. ráno. To mám fakt ráda taky úplně od dětství, když jsem ráno se zbudila a šla a zapasla si stromeček a vezla se si tomu stromečku a koukala jsem, jak to ještě ve tmě svítí, ty světýlka a užívala zase těch nových dárků. Tak ačkoliv jako ten štědrý večer je kouzelný, tak mi přijde, že si člověk těch dárků tolik vlastně ten štědrý večer nestihne užít. A to ráno je takový klídeček a může se na to člověk fakt jako podívat a seznámit se s tím a pohrát se s tím a tak. Takže to mi přijde taková pohodička toho 25. dopoledne a to prostě miluju. To je takový seznam toho, co já mám moc ráda na Vánocích. Budu moc ráda, když mi taky napíšete do komentářů, co máte zase na Vánocích rádi vy. A přeju vám, ať si užíváte ten advent, ať je to pro vás klídek, pohoda a má to svoje kouzlo a budu se zase těšit u dalšího videa. Ahoj!